A postav to na ten, ono se to možná rozbije. Ne. Ta jedna, se tam rozbíjí, takže pozor. Počkat. Kdo je? Hlavně se nesvítěte. Jeden, dva, pět, osm, patnáct. Ne, co vše se dá najít u popelnice? Dvě alkoholičky s kocovinou třeba. Dvě nasáklý alpičky. Kugolky. Buď zavazíme, anebo... Působíme atrakci. Holky chtěli být na Facebooku. Ne, holky vytáhnou ty prázdný lahve. No, a je to barevný, anebo bílý? Já si myslím, že barevný, teď to celý zabarvila. No je to úplně jedno, ne? Chceš s ním pomoct? Ale bacha jo, tam už to máte různý tam na tom rohu, takže... Počkej, barevný. Ale tu tašku z té tety ne, jo. To je papáň. A my se zdržou sami. Někdo mě volal? Ano. Ano, já jsem tě volala. Ne, teď to nebudu. Kolik jich máš? Milion, ne? Miliardu. Já jsem přišla na to, že když se nahrává, tak nejde přibližovat a oddalovat. Takže to je taky trošku důležitý. Jako teď mě to mají tady tím jde. A přitom...